Válí to jako. Protože jsem se z toho lízal celý rok, do teďka tam mám nějakých 40 šroubů v nohách, jo, neumím běhat pořád. A když není pro co, tak se těžko trénuje. Takže to nejde dopnout, takže nestíháš, jo, ty se to námolí, špunty do uší zapomeneš, jo, tak zase vyslíknou. Imponuje mi ta Teresa Brnerová, jak jsi říkal, že to zvládá pohodě, tak jsem si teďka na ní vzpomněl. No vypadá to hrůzo strašně, ale tak jsem si říkal, že už jsem tady, tak kdy jindy. Víš, tak jedeš, teď vyskočíš a jej, petky.